Ty Kubo, prišli sme do Portugalska, ale zima jak u nás. Na prd. Ale potkali jsme se zase u toho správného. Benzín, nafta. No, dva nové Peugeoty GT. Přesně. On si Peugeot s náma trošku hraje, popravdě. Já si pamatuju, když jsme byli spolu v Ženevě a tam byla nová 308 a hned vedle toho stál nádherný R-kový koncept. No a doteďka nic. Žádný GT, žádný R, jenom GT a chybí mu Ičko. Ona by nás to čakanie neprestalo baviť. Hele, já si myslím, že nepřestane, protože tyhle auta tady chyběly. My tomu říkáme takovej sleeper. Že to jede, ty vlastně téměř nepoznáš, jenom podle pár detailů víš, že to je něco trošičku víc. Ale zase to GTčko je už také, že keď zaparkuješ v meste, že ťa ľudia na tom vidia, tak z toho už ide trošku taká sila. Sú tu LED svetlá, tie hlavné majú 62 diód. Audi style blinkery. Ne, má to i větší kola, ty jak si poznamenal, velký kotouče, ale hlavně má to i jiný motor a podvozek. Vzadu sú koncovky výfuku, sice falošné, ale vyzerajú dobre. Přesně tak a já budu dneska hodnej, jelikož máš děti, tak si vemeš kombika, ale nechám ti v tom manuál a benzín a já si vemu diesel s automatem. Aspoň budeme hmotnostne vyrovnaní. Asi by bolo dobre povedať, že Peugeot v GT-čku ponúka dve motorizácie. Jedno, či ide o hatchback alebo kombi, vždy si môžete vybrať buď benzín 205 koní, manuál 6 kW alebo diesel 180 koní a 6 kW japonská automatická prevodovka. Zrýchlenie z 0 na 100, ale to si dáme športový režim, ktorý mi prestaví tú elektroniku na divokejšiu, ale mám tu už aj iný zvuk, čiže skúsim, aby to tie 18-palcové Michelin Pilot Sport preniesli tak akurát na vlhkej ceste. Je to také vlhké zrýchlenie, mal som tam 205 koní, mám tam 100 a teraz brzdím. No, akurát pri tom brzdení by som čakal športovejší režim ABS, ale čo je podstatnejšie a na čo nemá cesta vplyv, tak to je zrýchlenie zo 70 na 100, to je taká naša disciplína, čiže idem blízko 70-ky, trojka na podlahu, nafúklo sa mi turbo, že by tlačilo 2,2 baru, to sa mi nechce veriť, ale takto indikuje displej. To by bol teraz slušný tlak. A teraz štvorka, dynamika na 100. Tá štvorka je dobrá, akurát otáčkami sa mi to rozbehlo do tej úrovne, že to malo 150 koní. Pochopiteľne súčasťou športového režimu je aj červená farba budíkov a ten informačný displej, ktorý mi okrem teoretickej sily, ktorú motor vydáva, vie ukázať aj priečné zrýchlenie, pozdĺžné zrýchlenie a na to sú tieto serpentíny priam vhodné. Je tu vlhká cesta, rôzny asfalt, kde tu také drobné nerovnosti. Myslím, že ak pôjde niekto na okruh, tak nebude mať veľmi čas sledovať to, ako sa vyvíja G-čko na displeji, ale zaujímavejšie bude, že Peugeot ladil charakteristiku posilňovača riadenia v závislosti od priečného zrýchlenia, ale necítim, že by sa to nejak menilo. Je to rýchle kombi, ktoré sa nehrá na hot hatch, má celkom komfortné pruženie. Nečakal som, že v tej športovosti to narastie až do takejto úrovne, pretože toto je ten taký, manažérsky kombík, trošku na vyťahovanie sa. No a Kubovi som nechal jednu výhodu. Má kratší hatchback. To znamená, že ten je o niečo ľahší, mal by byť taký svižnejší. A v podstate hmotnosťami sa to trošku dorovnáva, pretože toto, teda benzínová verzia, by mala mať v hatchbacku iba 1200 kg, ale v kombíku presahuje cez 1300 a zase to je tá dolná hmotnosť u Kuba v hatchbacku. Já mám na první pohled tu horší variantu. Krátký auto, ale s dieselovým motorem a 6stupňovou automatickou převodovkou iSyn, tak uvidíme, teď si vyzkoušíme zrychlení z 0 na 100.
budeme pokračovat brzdama. Je to jemnější na ten plyn. A uvidíme, jak se to auto, který paradoxně s tím dieselem je skoro stejně těžký jako ten kombik s benzínem, bude chovat tady v zatáčkách. Já jsem se bál trošku toho zvuku umělého, nebo respektive elektricky zesílenýho, ale já jsem překvapen, protože doposud zatím to nikdo nedokázal naladit nějak zajímavě. Tady Peugeot udělal to, že ty zvuky jenom zesílil ten klasický zvuk a zní to příjemně, tady u toho dieselu dokonce ještě příjemnější než u toho benzínu. No a na to, že máme 2-litrový diesel nad přední nápravou, tak to auto fantasticky drží, dobře zatáčí, se tím krásně kopíruje nerovnosti, dokáže si v té zatáčce se tak jakoby nakloní, zaklekne, opře se o obě kola a drží. Je relativně předvídavý, protože je nedotáčivý, ani ten zadek tolik neujíždí, takže i s vypnutou stabilizací se člověk nemusí bát. Peugeotu se tohle náramně povedlo. Je to přesně takový to specifikum toho svižného auta. Není to hot hatch, ale je to trošku rychlejší hatchback. Sympatický. Jedinou výhradu snad mám k té převodovce. Ona nahoru řadí velmi rychle. Dolů by mohla být ještě rychlejší, když člověk jde na ty brzdy, tak to tam seřadit. Ale jediný, co tak občas si dělá trošičku, co chce. Jede si podle svýho prostě. No tak čo hovoríš? Ale za mě dobrý. Já jsem rád za každý takovýhle auto a mně se líbí, jakou cestou se Peugeot vydal. Přemýšlí nad těma autama, nedělá z nich něco víc, než jsou a hlavně nabídne ti vypínatelnou stabilizaci. Je tady dobrý schéma řazení té automatické převodovky. No a tak by to auto mělo vypadat. No ak by sme niečo mohli skritizovať, tak je to, že ten automat nedrží otáčky v manuálnom režime, že sám preradí, keď dosiahneš tie maximálne, to mi trošku prekáža. Ale v globále to auto, myslím si, že spĺňa presne to, čo má. Je to po dlouhý době přímý konkurent Octavie RS TDI. Počkaj, povedz to sem do kamery, to povedz, to hovorí Čech. To je přímý konkurent Octavie RS TDI i v kombiku.